Tak za malou chvilinku nám začne třetí třetina dnešního utkání. Kde Havířov vede po dvou třetinách nad Šumperkem 2-0, ale ještě 15 vteřin se bude bránit ve čtyřech. Hned ale dostal Kotouč, co nedal od své branky. Tomáš Sedlák nahazuje. A Jakub Čech pro jistotu přerušuje hru. Máme tu změny stavu, Kadaň Olomouc 2-2. Třebíč vede nad Berounem 3-2. A Chomutov nad Znojmem již 5-1. Na chvíličku. Hráli draci přesilovku, ale nic z toho nevyužili. Seman se žene do útoku, sražená střela. Patrik Rimmel se rozjel, nahazuje. Skákavý Kotouč. Zase 20-41, tedy Čech přerušuje znovu hru. My si dnes neodpustíme návštěvu druhé hokejové ligy skupiny Východ. Je v nedalekém Uničově, hraje Orlová, stav utkání je 4-4, ale co je zajímavé, všechny čtyři branky hostů střelil kanonýr Petr Škatula. To je parádní výkon tohoto vítkovického odchovance. Ale zpět k tomu, co se děje tady, Vedraci musí pořádně tlačit na pilu, aby se dostali ještě k šanci srovnat. Další přerušení po 52 vteřinách 3. třetiny. Hazovat se bude obranné pásmu Kadaně. Samozřejmě, promiňte, Havířova. Super vydoloval Kotouč, Martin Novotný, Roman Chatrnuch. Petr přizvedl Kotouč, Hulva. Snažil se přihrát před bránku, ale ta přihra nebyla zrovna nejpřesnější. Teď mohl hrát zase Draci, znovu Hulva u Kotouče. A přáhnout z velké dálky, vystřelil, ale opět trefil pouze soupeře. A odchází střídat. Ondřej Roman si to namířil přímo do útočného pásma. Mohl se vymyslet velice zajímavou kombinaci. Radim Antonovič vybojoval uhrazení Kotouč. Ale teď již hrají Panteři. A bude se vylučovat. Napadení a dvě minuty pro Marka Zukala v čase 42:02. Takže Marek Zukal dvě minuty za napadení. Teď mohou hrát tedy hosté přesilovou hru. Rimmel Chatrnu vyzrál na Patrika Fosta a vyhodil přes všechny čáry. A teď budou muset vrátit hodně rychle zpátky. Se dostali do přečíslení dvou na jedno. Pravého křídla pálil Marek Sýkora, ale Hilák si jeho střelu v čase 42:26 podržel ve výstroji. Hosté znovu vyhráli v hazování a udrželi tak pásmo. Smejkal.
Šafařík na pravé křídlo. Pod brankou byl Adam Červenka, ale nedokázal ten potouč tečovat. Znovu Filip Smejkal. Havířov znovu v útočném pásmu. Šafařík. Znovu obránce. Šafařík. A Radislav Vondráček vyhodil. A budou z toho dvě minuty. Potouč totiž bez jediné teče zamířil na střídačku. Zase 43-19. Ještě se tam Čárovi dohaduje s hlavním rozhodčím, jestli z toho budete nebo ne. Nakonec ano. Dvě minuty pro Radislava Ondráčka. Za zdržování hry. Tak to vyhození šumperského zadáka. Posílá draky do tří. A hosté teď mohou udělat další výrazný krok k dnešnímu vítězství. Případný náskok 3-0 by byl na začátku třetí třetiny více než nadějný. Ondřej Roman na buli. Ale Tomáš Sedlák vyhazuje hned první přes všechny čáry. Znovu Ondřej Roman. A Martin Potočný a další vyhození draků. Zde přesilovky zbývá 20 vteřin. Ondřej Roman. Šedivý. A draci opět vyhazují. A rychle střídají. A Šumper se znovu osvobodil, už je ve čtyřech. Ještě Zukal napadal. Teď mají draci na ledě hned tři beky. Postavení mimo hru. A v něm... A do něj najel Ondřej Šedivý. Ne, Filip Štefanka. Čase 24.15. Se bude vazovat ve středním pásmu. Méně draci se ubránili v tom dvojnásobném oslabení. Sikora vyhrál buli. Seman. Méně Chatrnu. Tlačenice. Ještě Havířov štíhu puku a pásmu. Přenesení hry na druhou stranu. Sikora. Havířovští kombinují. V útočném pásmu draku se stále nepodařilo vyhodit. Ještě 16 vteřin jste. Přesilovky. Až teď Jiří Hašek. V čase 45.15. Se tedy Šumperk osvobozuje. Matěj Pekr. Tady je Potočný. Pekr podklouzl. Hráči aktivně napadají.
Pomáhají Sedlák. Znovu Pekr. Zkoušel na zadní tyč. Ještě Patrik Rimmel. Nahnal se do střelecké pozice, ale nic toho nevymyslel. Šuper drží pásmo. Ale Potočný nepřesně přihrál. A host jenom lehce vyhazuje do střída 26-46-12. Další nahození do útočného pásma. Šuper udržel hru. Před bránkou Havířová, ale bez kotouče. A Panteři vyváží teď kotouč co nejdál. Ještě Rimmel posunul na Martina Podešvu. On se ale do šance neprotlačil. Havířov bude stále častěji napadat. Spíš podnikat výpady do otevřenější obrany zraku. Antonovič. Další pouze nahození. Za 47-05. Katrnu napadán Sikorou. Dále přihrávka neměla v oči. Zakázané uvolnění. 47-18. Se nám tady hodí Jihlava Chrudim 1-1. Komu to vede na Znojmě mi 6-1. Tady ten domácí publikum přestalo fandit. Hosté se znovu dostali pukem daleko od své branky. Potočný. Obrovská šance. Znovu to byl Hašek. Ani tentokrát ale z toho prostoru před brankou nic nevytěžil. Na druhé straně chytá Hilák. 48-01. Hašek byl dneska již po několikáté blízko v rance. Ale střelecky se mu dnes v žádném případě nedaří. Před brankou zůstává ležet právě Pekr. Čas 48-21. Petr odchází otřesený na střídačku. Čas 48-21. Hadování ve středním pásmu. Hosté znovu vyhráli Buly. Teď ta střela nesedla.
postavení mimo hru Ondřej Roman přejel na levém křídle čáru dřív než kotouč. Je 48-50. Čas se domácím Blesku rychle krátí. A tohle je zakázané uvolnění. Super, tentokrát vyhrál Bully Roman Chatrnuch. Hilák musel zasahovat to pokusu Havířovský Jiří Hašek. Z tohoto možného přečíslení nic nebylo na druhou stranu, naopak Seman. Ale jeho přihrávku vypíchl Ondráček. A Pekr teď kotouč nezpracoval. A tak znovu na druhou stranu Tomáš Sedlák. Sedlák se ke střele nedostal ani k té přihrávce, na druhou stranu teď výpad Havířovských. Hráči v červeném však ke střele nedošli. A hosté teď bedlivě brání, víc jak ve dvou se nehodí do útoku. A začíná to být taková rozbíjená ze strany Havířova. Rysert na tě brání a nepouští Šupek do žádného útoku. Antonovič. Zukal. Patrik Rimmel. Nahonil. Nahodil do útočného pásma. Ještě Zukal. Ale vrací se nedostávají do tlaku ke střelám. Naopak Roman. Snažil se překvapit Hiláka. Ten ale ten pokus z velkého úhlu pohlídal. 51-26. Domácím opravdu čas letí. Pokojenost naopak panuje v Kadani, kde domácí otočili zápas Olomouci a vedou 3-2. Otočný dnes vyhrává v hazování. Jenže stále více mi připadne, že ta hra domácích postrádá stále větší myšlenku. Jiří Hašek. Ač tísně, tak se žene do útoku. Teď se tedy Šumper zdá se usadí v útočném pásmu. Přihrávka rukou. 52-07. Ještě splály na ledě emoce Roman Chatrnuch. A
něco vyříkával s Filipem Semanem, nakonec si ho pozval na pohovor hlavní rozhodčí. Zase 52-07, to bude tady chvilku trvat, než se zase začne hrát. Vondráček nepřesně rozehrál. Opak Šafařík potouč až upěchy, ten jenom vyhodil. A potvrzuje slova o tom, že Panteři se teď rozhodně nikam hnát nebudou. Vulva teď byl poslán k ledu na hranici pravidel. A další střelecký pokus a pohlídal si ho Čech. 52-48, současný vývoj hry. Se dá popsat, že Hradci se snaží zoufale útočit do houževnaté havířovské obrany. Panteři hned, jak mají příležitost, vyhazují. Hrají teď velmi takticky. Marek Zukal, ale ani on neprošel do útoku. Padesátá čtvrtá minuta utkání. Podešla, Čech chytá. No a když Hradci byli na začátku čím dál lepší, tak Začenice v útočném pásmu Draku. Ani teď. A pokračuje se ve hře Roman Chatrnuch. Nahodil Čecha 54-08. Ani šuperští fanoušci teď zrovna svůj tým nedrží nad vodou. Přitom si troufám tvrdit, že Hradci byli dlouho jasně lepším týmem. Zrazovala je koncovka. Ani teď se Kotoš do branky nedostal. V čase 54-24 tam byl Hulva před brankou zcela sám. Opět ale trefil pouze Jakuba Čecha. Novou Hulva. Sedlákovi proskočil Kotouč. Fost pálil hodně na hlavu Hiláka. A teď bylo havířovští držet Kotouč asi co nejdál branky. Hosté vedou stále 2-0.
nic nenasvědčuje tomu, že by domácí ještě znepříjemnili cestu za příbodovým ziskem. Podešvapáli Čech, jeho nahození kryje. Čas se posunul na 55-27. Ačkoliv Drakům letos zrovna střelecky přáno není, tak ještě ani jednou v této sezóně nedohráli zápas s nulou na kontě střelených branek. K tomu velice blízko. Tyčka teď zastavila ránu. Filipa Smejkala. 55-39. Ten z pravého křídla napřáhl. No a Kotouč se zastavil na tyčce Milákovi branky. Chatrnův. A teď navíc domácí propadli a Hašek zachraňuje. Ondřej Šedivý se na něj hnal v čase 56-03. Vilák si ale jeho šanci pohlídal. Patrnův nahazuje, ale tam nikdo ve žlutém není. A ještě hra vysokou holí. Švaňhal teď nevymyslel žádnou útočnou šanci a akci. A hosté pečetí víru. Čase 57-22. Autorem branky pravděpodobně hráč číslo 74 Patrik Furt. Asistence Filip Seman a Marek Sýkora. A teď už se bude zápas asi jenom dohrávat. Radim Antonovič. Ještě Zúkal pálí. Tady Antonovič.
u Antonovi Džukotouče. Vrcholí na 58. minuta zápasu. Marek Zukal, jeho nahození Čech neudržel v lapačce, ale nikdo z draku nedorážel. A teď musel Hilák zasahovat při ráně Adama Červenky. Zdeněk Sedlák, ještě Jiří Hašek. Postavení útočícího hráče v brankovišti a otřesený Jakub Čech. Čase 58-26. No a diváci houfem opouštějí tribuny. Hazovat se bude ve střední pásmu. Sedlákovo nahození. Tady budou ale v červeném hrající Panteři. Tak dnes to pravděpodobně vše bylo o tom, kdo dá první gól. Hradci se trápili střelecky. Přitom byli v první třetině herně jasně lepší, měli více příležitostí. Hašek mohl dvakrát v oslabení dát gól, to se mu ani jednou nepovedlo. Pak naopak uvěřili hosté a pomalu se začala lepit ta nervozita na hokejky draku. Výborný Hilákův zákrok při šedivého nájezdu. Ani teď nedal Hulva sám před Čechem. Zase 59-40, ještě jeden útok Havířovský. A další gól! ...59-47. Před koncem... Autorem branky Marek Sýkora. Asistence Patrik Foch, takže 59-47. To konec zápasu. Superští hokejisté byli dlouho lepší, nedali ve svých obrovských šancích gól. Pak se jim na hokejky nalepila nervozita. Nepodpořili je v závěru i fanoušci. No a vše končí prohrou 0-4. A zatímco ten sektor fanoušků Havířova se raduje. Tak šumperští fanoušci teď nejdou pro karedé slovo daleko. Hradci odcházejí z ledu, vyprovází je Pískov.
Takže zkonstatování, že Havido vyhrál Šuperku 4-0, se budeme pomalu loučit. Ještě tedy projdeme ostatní stadiony. Benátky nad Jizerou, Ústí 5-0, Karan Jolomouc 4-2, Havličku pro Tábor 3-1. A těchto třech stadionech je konec. Přebíč Beroun 3-2, Jihlava Chrudim 1-1, Chomutov Znojmo 6-2, tam se hraje třetí třetina. Pro dnešek se s vámi loučíme. Užijte si zbytek víkendu, ačkoliv tentokrát tedy Draci nebodovali. No a věříme, že příště to bude lepší. Takže se... bude dařit víc. Pro dnešek se s vámi tedy loučíme. Chceme hezký zbytek víkendu.